Ještě čtyři. Tak, kdo vlastně dělal tu figurku? Ale u nás v huti jeden mistr. Jeden mistr, ale který? Jméno? Když honíte ty pašíře, nepůjde to nejlíp taky na prkínka? Co říkáte, pane vrchní? Přijďte do dílny, vyberte si. A já bych si přišel taky, kdybych nenašel ty svoje. Představte si, zmizeli mi. Dejte pokoj, prosím vás, takového dřeva je tady, kdo by vám co bral. A co vůbec takové s kým můžou stát? Zadarmo nejsou. 4 zlatky je musím počítat i bratrovi. Vy hledáte Stěpana, učiteli? A víte, že kluci Budařově mají? Každý svoje. Já je viděl. Doopravdy. Doopravdy? Opravdu. Však my je doběhneme, pány Bašíře. Běž, Vítku, běž. Mám, tyhle fígle. A na toho, na těch prkínkách. Na toho vašeho zatraceného krvního. Pane vrchní. No, na toho si počíhám. To jo. A na toho vyzrajeme. Na toho ale budete muset chytře. Však právě. Já vypůjčím si od mistra vychrásky. No. A poletím jak vítr. A zdrapnulo. Jo. Ale pane vrchní, vy nám tady nějak plápoláte. Pojďte si hačnout, pojďte. Tak. Hned to bude.